Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Vítejte u zpráv na televizi FilmPro. Ukážeme vám v nich, co zajímavého se stalo v našem regionu. Do Klatov přijel známý novinář, spisovatel a badatel Stanislav Motl. V rámci cyklu renesančních worků vystoupila Marta Tepfrová. V těchto dnech probíhá workcamp na tvrzi Veselí. Pozveme vás do Pasku. Tam se objevila skleněná ptačí hnízda. Kulturním programem oslavili 100 let hasiči v Malechově u Dolan. Slavilo se i v Kozí u Běšin. Netradiční soutěží si místní hasiči připomněli 95 let. A zprávy zakončíme v Klatovech na mistrovství Evropy v basketbalu. Ve filmu týdne vás pozveme ke třetí části záznamu představení Plánického divadla. Je tam venku, v zahradě, pomoc, chtěl mě zabít. Prvá, co se stalo? Nechte ho mě zabít. Ne. Zrovna teď, když mě přijali do hereckých odborů. Pane bože, Hernone, kdo to byl? Hernone, kdo to byl? On, klaun. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V rámci magazínu opakujeme loňskou bitvu u Nýrska. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Tohle léto neseme to nejlepší z limuzíny. A tak už tento týden bude hostem Anna K. Film z archivu bude i tento týden patřit letnímu festivalu před 10 lety. A chce to mít nápad a nepořád chrápat. Já dostal jsem nápad, udělat nejdán. Mám rád svařené víno červené. Já mám rád, rád svařák. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.